Co nejsrdečněji vás vítám a zdravím u dalšího tutoriálu pro hru Euro Truck Simulator 2 pro verzi hry 1.42 i betu 1.43. Jde o Russians Open Space, populární jeden z nejstarších ruských modů umožňujících přepravu zboží přes území dálného Ruska, Sibiře. Obsahuje tahle ta mapa nebo tento soubor na 50 ruských měst nacházejících se ve dvou klimatických pásmech v severní oblasti, tam je vždycky sníh. Území se vyznačují původními prefabrikáty, objekty, nechybí ani stylová architektura, silnice, křižovatky, značky, čerpací stanice, doprava, náklady, základny vojenské, vojenské jednotky, továrny, pily, autobazary a další. Je toho mnohem víc a my se na ten mod podíváme. Teďka trošku zblízka. Je to hlavně mod, který se napojí tady na Rusko, na Rusmap. A rozšíří tedy Rusko na promozónu a vede až daleko na východ a také hodně daleko na sever, tady po Sibiři, tady ty severní oblasti, tam je tedy vždy sníh, tam musíte čekat drsné klimatické podmínky. Ještě se pojďme podívat, jak to tedy funguje. Mod funguje naprosto bezvadně. A to, jak už jsem řekl, v obou verzích, jak na verzi hry 42, tak i verzi hry 43. A co je nového proti verzi 11, ve verzi 12? Je tam vyměněno na 80% naprosto všeho, teda textur, prefabrikátů a tak dále, aby ten mod byl ještě hezčí, ten zážitek byl mnohem realističtější a celkově a to vytváří mnohem lepší dojem z tohoto už tak docela velmi povedeného módu a já za to děkuji všem jeho autorům za jejich usilovnou práci. To ježdění není vždy úplně lehké, však Sibiř je drsný kraj. A ty vzdálenosti jsou tam obrovské. Samozřejmostí je taky použití ruských charakteristických nákladů, návěsů a podobně. Mod je zcela funkční, jak už jsem řekl, jak ve verzi 1.42, tak i 43 a až to tady vyjedu nahoru, tak se podíváme ještě, jak se instaluje. Instalace je jednoduchá, nahradíte s tím předešlém mém combo mapu, nahradíte soubory Russian Open Space 11 za soubory Russian Open Space 12. Přičemž něco málo je tam nového, však si to za chvíli ukážeme. Tak, tady je vidět ta zvyšující se obtížnost těchto drsnějších cest. Jinak Russian Open Space, jak jsem řekl, navazuje jak na Rusmap, promzónu, tak i na Great Step, tedy velkou step. A je bez problémů prostě funkční. Všechno krásně funguje a přináší velmi zajímavou alternativu do Euro Truck Simulatoru, a to sibirské dálkové cesty, také cesty pod sněhem, které jsou teda velice náročné, takže čekejte vyšší náročnost na vaše řidičské umění, jo? To se dá čekat.
Je to prostě drsný kraj a spousta věcí vypadá mnohem lépe než předešlý verzi modu, verze 11, je tahle ta 12, jak jsem řekl, z 80%. Už je povyměňováno, takže těch změn tam je spousta a určitě si užijete jízdu prostě v tomhletom drsném kraji. Tak já vyjedu takhle nahoru, tak abych se pak tady rozjel. Podíváme se do složky mod manažerů. A zajímá nás konkrétně jen to místo, kde se v tom severovýchodním kombu napojuje, tak je to zde Russian Open Space Vehicle. Je to nad Rusmapem a nad SZM Adonem Russian Open Space Vehicle Truck. Podíváme se dovnitř, je to verze samozřejmě 12, autor je Morozov, tím tomu děkuji, je to opravdu kvalitní mod. Tady jsou vyjmenovaná ruská města, jich tedy 50, je to obrovské množství nových prostě měst. Vidění, jo, tady když se podíváme na ty vehikle, tak vidíte opět 12 vehikle truck, to jsme se podívali, pak je tady Speed of Snow, což je modifikace, která vám umožní jezdit na sněhu. Stále ještě funkční Russian model. Opět verze pro verzi hry 1.42, verze 12.0. Russian Open Space, Russian Open Space Map a pak jsou tady návěsy, trailery, také autor Morozov, pak je tady Russian Open Space Heavy Cargo, což je doplněk, abyste mohli vozit těžké náklady a trailer double pro dvojité návěsy, také od autora Morozova. No a pak je tady vychytávka kontur, což je na to, aby tyhle ty kontury, až budete potom chtít svůj náklad zaparkovat na sněhu, tak protože jsou jinak bílé, tak abyste je viděli. Opět je to modifikace od Morozova. A mám tady ještě promzónu a English City Names pro Russian Open Space, aby ruská města byla v angličtině, ale to tam nemusíte mít, jinak celé spořádání map je takto za sebou. Momentálně tady v tom kombu teďka nemám těch modifikací tolik, ale je to přesně to kombo, ke kterému jsem už tady dělal tutoriál a odkaz na to kombo dám do popisku. Prostě nahradíte mody verze 11, verzí 12. Díky ruskému autorovi Morozovovi, tak můžeme si užít tuto parádní hru i při jízdě na Sibiři a za mě je to velmi povedená modifikace, opravdu. Je to radost jet. Doufám, že vám všem se bude také líbit a budete s touto modifikací stejně spokojení jako já, tak ode mě to je vše. Ještě si tady hru načteme.
A já se s váma rozloučím. A kdyby se mě nějaké případné dotazy, pište do popisku, budete mít všechno v popisku videa, všechny odkazy na stažení tohoto módu a případné dotazy a všechny nějaké připomínky, klidně na ně zareaguju a rád vám zodpovím dotazy, pište je do komentářů. Jinak odkazy na stažení módu budete mít dole pod videem, taktéž odkaz na původní combo map, ve kterém modifikace Russian Open Space verze 12 nahrazuje právě verzi 11, tu předešlou, teďka je mnohem vylepšená. Takže mějte se krásně, mějte se fajnově, za mě je to vše a užijte si hru. Takže mějte se krásně, naschle a čau.